To je krásná písnička, no. Nebo i puší, puší. Prší, prší, umíš? Tak ukaž. Puší, puší, kam se leje, tam koníky pojedem, až kukačka zakuká. Bude už. A ještě toho koblížka jsi slíbila, myslím, že? Koblížek na masi smažený, na okně chlazený. Utekl jsem babičce, dědečkovi a já tě taky utekl. A dokonce se kutalel až vlukovi. Jo. A hodil, a šel za ní a se řeknul, kdo to je. A to byl vluk a kutalel se další. A už byl u myšce a šel na nos a už schal také papala a už bylo po něm. Jejda, to byla smutná pohádka o koblíškovi, ne, že? Ne, no. Nebyla. On byl třeba neposlucha, že? A byla chytrá. Ta líška byla chytrá, to jo. Takže si toho koblíška nakonec oblízla, jo? Tak jo, děkuju, to byla moc pěkná pohádka. Ahoj.